¡Atención! Úplně nejlepší nevím, ale je mezi prvníma místama, no. No
Ale v Česku je asi nejlepší. Asi jo, no. Tak uvidím. Já už si nepamatuju ten šapříček, jaký jsem si udělal na ty extrémy. Vypadá dobře. No, hlavně po tom našem jídle, nevím, jestli dáme to. Už to bylo i tam tady se tak dlouhá. Jdeme na to, je to tady. Já už jsem na tom byl, ale to jsem na Matějský. No, na Matějský to je úplně o ničem. No. Ale je mi zima, no. To ti bude i pát. To je dobrý začátek. Že budeš hlavou dolů skoro. Tak se všichni držej, já ještě nejsi nedržet. Tak lídej. No, Adriana. Minut. Ne. Co pak, dělá se ti blbě? Ne, ale mám křeče. Křeče? Tak si jedal sílu. Pořád je nás. To je bomba, ty. No! Pre, ještě to prodloužím, ještě to prodloužím. Tak jdeme na to, prodloužená. A úplně na maximum. Uuu!
Pecka. Teď mě to začalo bavit. Doporučení od Mikárose. Co ty nám slyšeli jste? Materka, první místo. Prostě stopkát. Teď už to dám bez držení, vole. A dáme ještě jednu prodlouženou, ne? Hele, jeli jsme... Slyšeli. Jeli jsme 9 minut. To je luxusní 9-minutová jízda, pecka. Nejlepší, nejlepší jízda. To jsem zažil. No víš, ten novotiský je úplný hovno. No jo. To je, u mě v žebříčku je na posledním místě, ten novotiský. To je nějaký skoro 10. místo nebo kolikát. Original Extreme. Luna Park Prima Original Holy.